Tak Míšo, Míšo, Míšo. Než jo, zapadneme nějak do těch vln osudu, jo, kdo ví jak. S náma to ještě zatočí, jo. Tak tě volám, lásku mojí. Povídám, maluju, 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 papá. Celý ty dlouhý roky maluju ti svoje kroky a skoky. Kolik těch filmů tam je, pro tebe a pro Johanku je maluju, palalala. Toto je tu krásný osudovou cestu naší miluju, palalala. Kde pak jsi? Co jsi všechno prožila? Jaká cesta se ti otevřela? Jo, jak by to krásný bylo. Kdyby osudový kolo zase spojilo, já jsem všude byl. Stokrát tam všude, kde jste byl, tajemství života jsem otevřel a část z toho prožil. Nejkrásnější to bylo, nejhlubší, co v životě mě ovanulo a taky pěkně mě to sfouklo. Sananana, větr mocný. Takže jestli znova máš v duši svojí plameny otevřený lásky a moudrosti tentokrát i touhy po domově, jo, jako já je mám velký, jo. Tak koukni na ty moje filmy, pozvi se mi. V každém případě jako filozof musím přesvědčením tvrdit, že ty naše rozhovory o tom, co jsme všechno zažili a jak jsme pozměnili ten svůj obraz světa, by byly jedny z nejlepších